Čau, tady tady Zuzá, tady když se střímu na nového videa z hry Minecraft. A jsem tady s Martixem. Super. Ještě díle zase paní Martixové retardované úlohy. Já vím, že vám to chybělo. Ale že vůbec. No, co mám udělat jako první? Ale tě nemám v Minecraftu, já nic nevidím. Tak já jsem úplný... Fila jsem mu nezdíl... Já už vím. Já jsem mu nezdíl obrazovku, takže menší fail. Protože jsem... Čuk, čuk, dá hlavičku. Mým úkol jdi natěžit dřevo. Ani nedívej. Kam? Ale nikam. Proč? Jsem večera tady hřivu jako úplný. Co s tím dřevem teď? Udělej si domeček. Dřeva. Ostatní zlíny. Ček jak pro svatinu. Tyuko mi dávej ty vole, nebo to bude ty. Tak, tak, první co jdi udělat, natěžit kámen. Dobře, další úkol. Tak jdi tam, kde, jak jsi tam byl, tam na tom kamenu a zkoš z toho. Geronimo. Jdi postavit bazén. Vodu. Další úkol. Jdi chrát. Jdi spát. Počkej. Jede, jsem si prdl. Joj. Teď nejsi kreativ mod a nech to tam, že postavíš ten bazén. A postav si vilu luxusní. Já jsem potajím asi spát. A my budeme tát! Vejdete dovnitř, tady jsou všude pavučiny, tady je nějaká střecha, to já jsem ani nedostavil. Prostě chtěl jsem říct, že to stojí úplně za hovno, to je všecko. Jdi postavit, teda zruš tam tu kadí budku. Já choď do prdele. Můj bazén! Je konec asi série, Marty, plný Maxrefle úkoly, Marty stojí úplně za hovno. Takhle bych to vám to asi tak řekl a u dalšího videa čau. One horse open sleigh.